Přátelé, já vás zdravím. Nevím, jestli máte rádi společnost, která se jmenuje Pražská plynárenská. Já se přiznám, že já ji moc rád nemám. A její služby nevyužívám. Ale zjistil jsem, že kromě toho, že tohle je pro zaměstnance, tak je to v určitou dobu přístupný i pro veřejnost, tato jídelna. A takhle, když si dáte polívku a hlavní jídlo, tak to stojí 190 Kč. Tady mám dokonce i účtenku. A mám tady nějaký hovězí maso, omáčku, rejži. A mám tady boršť. Já to s váma zkusím ochutnat. Ještě jednou ochutnám ten bor. No ale není úplně špatné, když nevypadá zrovna nejlíp. Trošku jsem se toho bál. No, zkusíme tady jenom to. Já mám potom vidličku a nůž připravenou, ale zkusíme to vzít tou žící. Jak bude vypadat tohle to jídlo. A to taky není špatný. Tak sice za tuhle cenu se umím najíst i v hospodě. Jo. 190 Kč není úplně jako nějaká cena, že byste na ní skákali do stropů. Inflace už není taková, že jako bývala, takže to spíš si myslím, že to naopak jako v obědový menu patří k těm dražším, ale není to špatný. No, není to špatný. No. Já se s váma tady porozlídnu trošku. Vy jste viděli, jak to tady vypadá. Tady mají takhle vystavený ty jídla. Ten borš tady není, jo, ta polívka tady není vystavená. Tady se takhle vezmeš příbory, tady si vezmeš tác. A tady si to jdeš poručit, jo. Řekneš jim, co chceš, tam to zaplatíš. Jsem tady chviličku před zavírací dobou, takže už je to tady takový, že to budou spíš zavírat za chvilku. A tady takhle moje jídlo, já se vám ještě takhle podívám. Tady takhle v rychlosti, jo. Praguje, plynuje. Pražská plynárenská. A takhle, tady je vejtah. A vejtahem si jedeš dolů. Tam takový Ukrajinky prodávají nějaký zákusky, tam nějak, jako nějaká cukrárna nebo něco takového. A tady je takový nádvoří. A jako asi teďka nebudu jezdit dolů vejtahem, že když tady mám teplý jídlo na stole. No jo, no. Už to nevede Janeček. A já to nemyslím nějak zle, ale vždycky, když slyším šéf představenstva nebo předseda představenstva Janeček, tak mi vždycky napadá slovo blbeček. Jo, ale říkám to vůbec, nemyslím to nějak zle. A netvrdím, že Janeček byl blbeček, jo, ale prostě nějak se to rýmuje. No. Tak přátelé, já jdu jíst.
a vy se mějte krásně, nebo se mějte jak chcete a čau.